Ale já ti řeknu, kdo je debilní hňuk. tady ta ty jsi debilní hňuk. No, vy dva, vy jedete domů. <laughs> to je vaše astrologie. Parchil par zpátky jsem říkal, že jsou to dva posraní feťáci. A teďka boom, šup, už jdou hulít, že jo. Hej Davčo, prosím, nic si nedávej, prosím, zůstaň, zůstaň čistý. Zůstaň, prostě stay strong. Ona má světlé chvilky, má tmavé chvilky tím nemyslím nic, s kým ona spí. Opravdu někdo věří to, že když je zatmění slunce a Jupiter je v postavení, kdy ukazuje uh, zadek Plutu a Plutu se otáčí dostatečně rychle, takže kvůli toho ty si včera zrovna šlapl do hovna. Vůbec. Takže dneska se podíváme na tenhle kontroverzní podcast. Já jsem se na to nikdy nedíval přímo na YouTube, vždycky jsem se díval prostě na někoho, jak na to reaguje. A teďka se na to chci jít podívat, chci na to zareagovat sám, protože tyhle dvě persony, které tady tohle vedou, nemám ani jednu z nich rád, protože se chovají škaredě na internetu i v soukromém životě, co jsem slyšel. A, a to je přesně kanál prostě na celebriketa, protože to, jsou, to, nejsou celebrity, to jsou celé Jo? A Denča je sama o sobě prostě šílený pokrytec, ona chce, aby lidi se uznávali za to, jaké mají pohlaví, bla, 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 jak vypadají, jo, jak se cítí a sama nikoho takového neuznává, jo, uh, uznává to jenom u lidí, kteří hrajou donoty, pomlouvá prostě hubené lidi, bla, bla, bla. Tady až to je úplně totální trash, jo. Ten člověk, ten člověk prostě odsuzuje lidi za barvu pletí, za to, jak vypadají, za to, co nosí, kolik mají peněz a přitom regulérně, kdyby ty si neznal Denčů, tak si teďka mrtvá persona na internetu. Jo, prostě nikdo by o tebe neměl zájem. Jo, podíváme se na Davidovu pravdu, kde ještě bude Davča s nima, a ještě jsem to neviděl, jo. Takže se na to chci podívat, nedíval jsem se na to schválně nikde, chci se na to podívat exkluzivně na tomhle kanále. E, Hi A zdá, a Tady je celé briketa. Dejte mi odběr, subscribe, like, všechno a, a pište mi komentáře, že jsem tlustý, že vypadám škardě, měl bych se oholit a že mám chlupy na prdeli. Oh, díky. Díky, prosím tě. Prosím tě, jestli se na to teďka díváš a chceš mě urazit, tak mi prosím tě napiš do komentářů, že mám oholenou prdel, protože to by mě nejvíc urazilo. Prvé. Bavčá! pojď. Pojď, Samozřejmě Ahoj nečo. jak se ti líbí tady? Ale nemám rád, tyhle dva fakt nemám rád. Jo? Jakože Sugar Denču uh, s tím uh, stadášem nemám rád. Pro, za mě za mě jsou to jenom dvě postavičky na internetu, co jsou ve své podstatě jenom feťáci. Jo? Když se podíváte na jejich sociální sítě, tak je tam každý den, jak hulí nějakou trávu. Jo? Co jsem slyšel, tak bylo i něco klubu někde, ale to nemám potvrzené, takže to nemůžu říct stoprocentně, ale nechápu, nechápu, jak tohle může být vzor pro někoho, jak ty mladé holky se na to můžou vůbec dívat. Jasně, ona na jednu stranu dělá hauly, ale ten její Instagram, ty to je, to je prostě, já to sleduju, já to sleduju, já mám rád ten bizárek, ale přijde mi to úplně kentus, jak prostě mladým lidem cpete ty drogy přímo, přímo před noza a prostě hele, tady ještě tady ještě náš e-shop, se kterým máme spolupráci, který to dělá, jako tak, aby obešel zákon, jo? tím HHC, aby byste se mohli zkouřit, ale aby to nebylo nelegální. Hnus. Tak vás z hlediska zveme na naší oslavu 20. narozenin oh, 24. června. Sugar se koná oficiálně historicky druhý ročník Sugar Bombexu. Téma rodeo. Kovbojové. A trošku ty prostitutky. Oh yeah. Prostitutky. Jako vážně. Jako, já chápu, že on k tomu má blízko. On se tak oblíká. Jako kdyby ho člověk viděl na, in, na silnici stát, jo, no, tak by si myslel, že tam stopuje uh, chlípné německé kamionáky a dává jim prostě jistou aktivitu za úplatu. Ale... Je, to, plavat. První interakce s Davčou byla ta, že bychom se měli někdy společně ubrat takzvané tak Nej, jsme bučo. se rozhodli, že pro naše diváky... Počkej, bučo, není to jako že pečený buček, jo, a na tom čedar? Ty a to bych si dal, pečený buček s čedarem, tom si dobré, jak svině. Hej, šopaholík Adel, nechceš uvařit pečený buček, nebo respektive úpec, bo to se asi bude pec spíš. Pečený buček s čedarem, ty od tebe bych si to dal, tvoje svíčková, mua, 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 e, Uděláme tady holický content. Jak bych to neříkal, prostě doslova pár vteřin zpátky. Každopádně děti, jelikož víme, že pár, pár chvíl zpátky jsem říkal, že jsou to dva postraní feťáci. A teďka bum, šup, už jdou hulít, že jo. Hej, Davčo, prosím, nic si nedávej, prosím, zůstaň, zůstaň čistý. Zůstaň, prostě stay strong. Proč tam zpete ten hero hero, když to slova jako... Mě by zajímalo ty podmínky hero hero, to jako tam, to tam jako lidi můžou jako své volně fetovat, jo, takže když si tam jako uh, udělám prostě ten ten, tak tam můžu ukazovat, jak se vaří perník, nebo jako co? Co to je do prdele? kam ta influ scéna jde? YouTube to má asi zablokované z nějakého dobrého důvodu, protože myslí na to, co vy předáváte ostatním lidem. Deny chtěla, a co to jmenuje? Geminis. Protože Gemini je anglický blíženec a my jsme oba blíženci, takže to bude jakože blíženecký podcast. Ježíš Maria, zase nějaký astrologové astronomové. Ah, oh, Ježíš Maria, tady tohle je největší kravina, co zbytlo to. Opravdu někdo věří to, že když je zatmění slunce, a Jupiter je v postavení, kdy ukazuje uh, zadek Plutu a Plutu se otáčí dostatečně rychle, takže kvůli toho, ty si včera zrovna šlapl do hovna? Vůbec. Protože, my jsme si samozřejmě nemohli nevšimnout našeho předchozího býfu. Mm -hmm. Protože je, nesporu. Našeho... Sporu. Nesporu skandálu, můžeš to nazvat. No. Nesporu? Hej, ten Tadáš, je, je on je jasně vidět, jak je vymletý, on prostě... Já jenom doufám, že tenhle člověk neudělal maturitu. Právně by asi neměl ani vychodit z základku, protože tohle není možné. Tohle, tohle, je hlupák na entou, na entou. A za n dosazuješ nekonečno. Tadu jsem neznal osobně. Okay. A... Teď vám řeknu jednu zásadní věc. To neznal osobně. Je to strašně lidí dělá prostě na internetu. Velké množství lidí. Nikoho to nezajímá, jaký jste v osobním životě. Pokud na internetu, kde nemáte oddělenou svou personu, děláte stračky. Je plno kanálů, které mají oddělenou svoji internetovou a osobní personu. Já nevím, z hlavy mi napadá třeba Panda, co dělá na seriály. No, bo to si pamatuju, že dělal. Já ho moc nesleduju. Sibiřan, který dělá reakce na youtubery, na, na, na tiktokery, nebo prostě na obycejně, obyčejně, obyčejně bizar. Plno dalších, jo, Kerry, jo. Jsou všechno lidi, kteří mají odosobněné to, jak se chovají na internetu od svého reálného života. Ale vy dva, vy dva nemáte odosobněné nic, vy doslova na Instagramu přidáváte svůj sociální život. Do toho tam přidáváte, jak hulíte, žerete sračky, děláte kraviny, Jo, ke všemu se vyjadřujete, tak potom si nestěžujte to, že vás někdo v reálu vidí jako prostě odpad. Když se chováš jako odpad na internetu, tak si potom nedív, že si to ty lidi myslí. Vše na tom internetu je úplně fuk, že to malé promile toho procenta, které tě zná osobně a funguje v tvojí sociální bublině, si o tobě myslí něco jiného. Je to úplně jedno, když ty se chováš jako kreten na internetu. Řeknu to upřímně, na kameře se chováš jako svině. <laughs> na kameře se chováš jako svině. A s tím, jak vypadá ten vizuál, tak... <laughs> Je to docela dokreslené i tím vizuálem. <laughs> v růžovým pozadím, a jako všichni svítí do růžova. teď, no, je, jako, ale, ale názor, v reálu, ale v jsi úplně milá holka. Okay. vyvává si zlíbívává CBD, HHC a THC. No, THC tam není určitě kamaráde, THC tam může být do nějakého minimálního toho, jinak se to nesmí prodávat, jo. A HHC je víceméně jenom obcházení státního nařízení, nic víc. Ona no to, to, to... <síl> Oli, ty vrači, jsi... ty mikrofony, to je fakt hrůza. No, jak náš zhodnotíš od 1 do 10? Chování, každého. Dáš. A potom i vzhledově. Je vzhledově, jo. Počkej, počkej. Hodnocení od 1 do 10, chováním a pak i vzhledově. Hej, to udělám taky. Ale když to vezmu, chování, tak Tadeáš, když mám hodnotit od 1 do 10, a kdy 10 je předpokládám nejvíc, tak Tadeáš je 1. To je prostě podle mě. To je prostě podle mě člověk srovnatelný se, s Adelou. jo, Prostě já bych ho šupl do té jedničky. Ten bych řekl, že je třeba tak dva, dva a půl, tři. Jo? Ona má světlé chvilky, má tmavé chvilky, tím nemyslím nic, s kým ona spí. To no. je za jo. do deseti osobnost i každého z nás. To ten má deset z deseti. Protože to, to jsem poznal dřív. Ale ty máš jeden. Protože ty... Děláš si prdel, tak ty máš stupnici od 1 do 10 a ty řekneš 11. To jsou přesně lidi, to jsou přesně vymletí lidi. Vymletí lidi. Já to nedokážu pochopit. To je to samé, jako kdyby učitelka přišla do školy a řekla a máš hodnocení 1 až 5, že? Jednička je výborný, 5 je nejhorší a ona ti dá, hele, to máš z testu 104. Jako bodu? Ne, známku, 104. Nesnáším tady tohle, nesnáším. Máš stupnici od 1 do 10, tak nemůžeš dát 11. Nejsi kreten. A hlavně ona je narci, o, narcista. To usluzuješ na Ona má příznaky. No tak poč, počkat, to si poslechneme, jak jsou příznaky narcismu, jo? Nevypočítatelná, že prostě, já už mezi chlapama, že prostě jakoby, že ženská, že ženská jako by nevypočítatelná. Počkej, příznak narcismu je nevypočítatelný. Narcismus je porucha osobnosti se projevuje trvalou potřebou grandiozity, obdivu od druhých a nedostatkem empatie. Lidé s narcistickou poruchou osobnosti bývají velmi přecitlivě. na zranění sebevědomí. Je, jako on přepisuje všechny lékařské a i dějinové prostě příručky. To je prostě št... a Davídek jako Čopa Adel. To je jak Adelka, ty brdo, ta tež jede bomby. Protože máš 50 a prostě Teďka mluvíš o sobě tady je, nebo jako... To mluvíš o ADL. IQ50. No mi přijde, že ty jsi úplný lobotom. Tadeáš a Denča mají jednu zásadní věc společnou. A to jsou klobásy. Jenom Denča má ráda tmavé a Tadeášek teplé. Tímto se s váma rozloučím. Já to teda půjdu pěkně sestříhat, protože tenhle záznam má asi hodinu, já z toho vystříhám všechny hluché místa, protože tenhle podcast byl opravdu o ničem a doufám, že na tom Hero Hero teda budou mít mnohem lepší ten jako podcast, když už si to teda lidi platí, ale tohle bylo až na pár momentů, které byly vyloženě pro mě nějak způsob, nějakým způsobem zajímavé, tak to vlastně stálo úplně o ničem, protože jsme se nedozvěděli vůbec nic nového, takže takže takže, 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 mi dejte odběr, dejte mi like, dejte mi komentář. A jestli mi chcete urazit v komentářích za to, že říkám, že jsou lidi tlustí, nebo že mají rádi tmavé, anebo teplé klobásy, tak mi napište, že mám oholenou prdel do komentářů, protože to by mě urazilo nejvíc. Děkuji vám, mějte se fanfárově a jak, počkej, jak to říká Adelka, ahoj e, melonci melounci teďka, ona má teďka nový pozdrav. Čest.